Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na kanál Zdraví vás a vítejte u dalších map od odběratelů. Výborně, máme jich tam asi milion devětset tisíc, takže vezmem to po jedný teď, teda jako vždycky, takže. Skok kdo neznám, pravidla, tvoje skory, jo, pravidla, nepokládaný či bloky, nepočíš žádný modič, ty by SWAT, 1, dva, tři, osm, šest, tam je skok jo, to Hraj na pitfall, máme tady pitfall a nepokládané nezapalovat bloky a torčky. Okay, aha, aha. tak tady spát asi nebudem. Tohle velký skok, kdo neznáma. Je jídlo. No, vzhledem k tomu, že se známe. já se tam taky nechám. Zavlnou si vem prut. Za vlnou je prut. Jo, a to mám jako tady chytit něco, jo. To ne, snad. Au, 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 au. Dobrý. Žiju! Ale nebo moc Za vlnou je prut Tam žádný prut, ani vlna nebyla, takže Tady je prut, no a co s tím, jako mám dělat? Jako, chápu, že jsem si to, Oooo oh, furnízka Do prčic umřu Ještě, že jich tam je tolik, ah, šup, dalo No <laughs> Jsem byl nějak moc dobrý takže um, za vlnou sice máme prut, ale moc nevím, k čemu nám to teda bude. Ale budeme ho určitě potřebovat, takže si jeden vezmeme. Zlato se nám spálilo, takže super. Ho, ho, ho. Ho, Není ne, ne, puf! Děkuji. Hoď prutem do díry. Aha, se se trefil, jo. Hm, proč ne? Tak, máme prut, máme tady, oh, cooked fish, minus jedna, co to do prčic je? Minus jedna, můžu jí tam, jej nemůžu, můžu jí vyhodit? Minus jedna, <laughs> tak to nechápu, ale nevadí, takže time set night a vyspíme se. Co znamená ta ryba? tak tam může být takoby nekonečno evidentně, protože já když to vyhodím a uteču, můžu vzít tuhle? Ne. Tak to je jenom nějaká chyba do prčic. Fencový parkour miluju. A. Ah. Já mám goldy. Nevím, kolik jich bylo tam, ale kolik jich tam bylo, no nic, vy to na záznamu uvidíte, já si to fakt pamatovat asi nebudu. Hele, hele. A, na mě něco no, uh, Jestli si chytrý udělej si něco na otevření dveří, no tak já jsem úplně idiot, takže... Jo, aha. Nejsem si jistý, jestli to také funguje, já myslím ale, že jo. Udělal jsem si něco na otevření dveří. Jo, na furt nejzka. Na to si musím dávat pozor. Uh, uh, na poprví. Sám čumem. Skoro neznáma. O, oh, děkuju. Ale ne, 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 ne. A počkat, furnýska, hm. Jako, nevím, kolik už jsem goldu promarnil, ale určitě tam nějaký byly, tím jsem si dost jistý. Oh. Děkuju. <laughs> Co to bylo? Co to do Tak, dá se to udělat i teda. Na ale, oh, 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 dobře, tady Apple, zase Diamond, minus jedna. Uh. To je, co to doprčit. jako je, jdeme spát, jdeme spát, nebudeme to řešit, šupneme tam, spíme, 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 tak, ha, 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 ha. tady je nic, tady, ježiši, bludiště z kaktusů. Já jsem šel podle světla, takže nevím, jestli je to správně, ale doufám, že jo, vypadá to, že jo, protože se tady parkuruje nebo ještě ne, teď se parkouruje. Tohle je každopádně nový, že máme vlastně fenci a máme tam ale i předtím... Ty vole, kudy? No, moc hezký, děkuju. To je vošklivý. Tak, my musíme skočit tamhle. krásně skočeno. Tam se mě nechce, skočíme rovnou dolů. No, jsem samozřejmě úplně skákat nechtěl, ale no, to je to docela těžký teda. Takže já snad to dám nějak aspoň normálně. Ho, oh, ne, ne. Nemám rád tyhle cty. Na poslední chvíli si skoč a bude to je úplně dokonaný. Nope, to fakt jako ne. Takže na poslední chvíli já si klidně vyskočím, ale rozbiju se strašně držku, takže... Bohužel, bohužel. Hampa, napadá, zase se spadli. Proč já vůbec vlastně mám to jabko? Když je to na ní. Máme jabko úplně na nic. Mhm. Tak, takhle. Hop. Ne, tak ani takhle dobrá. Takže budeme muset vymyslet nějakou jinou taktiku. Uh, rozbít to tady asi nebudu moct. Ale bylo by to každopádně určitě nejjednodušší. Ale je to fakt hnusný teda, musím říct. Jako... Jako lehký to není. Vy si říkejte, co chcete, pro vás je všechno jednoduchý, my to moc dobře víme, pro mě ne. Proto to říkám, že jo, no zase prd, ty Tohle mě za chvíli přestane bavit, takže se půjdem pak podívat nejspíš dál, protože tohle je fakt ultra kekel a je to ultra hnus a Bůh co všechno ještě, takže... Tak, uh, ono je jedno, jestli nejdřív skočím sem nebo tam. Úplně, protože je to úplně stejný skok, jenom pak budu muset skočit ještě jeden skok navíc, takže je to fakticky jedno, ale už bych byl rád, kdybych to měl za sebou teda, protože uh, fakt teda ultra demence. Dobrá, tak ještě to zkusíme dvakrát odsud. Oh, Hoho, stačí jenom po, koukám, ty pohrozit a funguje to. Budeme hrozit dřív. A častěji hlavně, protože to země funguje. Spíme, spíme, spíme. A... Oh, Puf! No, no, oh, no, for nejská zase nějaký. Tady je hrozná tma. Jo, tam se máme dostat, že jo, nejspíš. Uh, mhm, mm teď tamhle. Ne, to si svině. To no ne, to je hnus, tohle, to. To je fakt hnusný, Ježíš Maria, proč tam dává i takovýhle hovadiny? Neumíš udělat normálně těžký parkour. No, tohle je ovšem hezký, hm, moc pěkný. Že by zase nějaká taková krato chvíle pěkná, ne, dobrý, to se dost divím teda. Tak, tam byla voda, bo, oh, tady je šebřík, tady je něco. Jo, my budeme skákat po tech, jo. Po... O? Je to jenom takhle udělaný. To je jako by checkpoint. Od Dobře, takže my budeme skákat po... Krásných... Ježiši... Po dveřích. Naprosto dokonalý. Nikdy jsem to pořádně dělal takhle. Takže teď... Jo. Hele, tam se dá skočit, ale... <laughs> jo, já jsem zvěděl. Wow! Hmm, tak to se mi už nelíbí. Tady se můžeme vyspat. To uděláme stoprocentně. Wow! Krásný! A stěna, strop, nevím. Tak můžeme zkusit, jestli se nám povede to. Bugnou natolik, až to bude. Nope. Ale tady je forný skill se, zlatem. Škoda, že tam to zlato už nemám. Uh, jsme to. Tak, tady určitě nebude ta cesta, bude někde tady dlens. Budeme skákat, dobře, tak skáčem. Jako střeva budeme skákat, aby jsme našli výlez odsud. Oh, um. Já jsem se tam netrefil, ok? Teď se odevřely dveře. Um, ty budou zase nahoře. Jenom, a, tady jsou. Soul sand. To ne, no tak, proč soul sand zrovna? A takový hnusno skoky. A jsou ještě vymezený, blbě. dobrý. Piny, pri pri pri, nepozdě, trošku dřív. Dobrý, já tohle bych mohl skočit snad i normálně, když, o. o. Ne, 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 to si děláš, prču. <laughs> ne, už jsem tam byl, ale pak, o, nejde tohleto. No, to je, o, tohle asi jako by šlo, ale ne na sousendu, jinak normálně by to asi šlo. A jsou sem ty prasák a nedávám vůbec žádnou rychlost. Takže to je hnus a tohle bychom mohli snad. Jo. Ale zase můžeme spát. Shop set time tu 13 000. Aha. Ja, dobrý. Takže, co my tady nemáme? Už jsme se vyspali, budeme tady skákat úplně nějak divně. Všechno je to brutálně velký parkour. To není skok do neznáma, to je skok prostě na to aby jsme tady mohli parkourovat jak blbcí. Ale tohle bylo velmi jednoduchý teda. Nebo takhle, bylo to mnohem jednodušší než ty předchozí. A co nás tady čeká? hele, hmm, tam počká... Oh, oh, bo světlo. No pak už tma teda, protože jsem si dal tam set, ale jako jinak... hm. Oh, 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 oh. ještě jednou děkuju. Tak, teď tady skákat nějak asi přes žebříky. Asi. Ale jo, dobrý. ty děláš co? Ty se mi vůbec ale... Dobře, ok, myslel jsem si, že se něco takového stane, takže vůbec jsem se toho nelek, jenom mě to překvapilo. Každopádně uh, víme jak na to, je to hrozně jednoduchý, protože pressure platey si dají co? obejít. Tak, a je tlačítko. zmačkni a rychle skáky. Počkej. Aha. Tak to ještě celkem jde. To ještě celkem jde, jenom nesmím být ultra moc rychlej, abych takhle padal. <laughs> jinak, jinak je to jako v pohodě. Docela. Běž, ne, jsem se zase vostěnu. Tak, znova. Já furt nechápu, proč mám v ruce třeba to jabko, nebo jako proč vůbec jako nějaký takovýhle věci dělám. Hopať. <těk> <těk> no, tak, tak, před těsně před držkou. Tohle bude to samý, akorát tam budou pistny. Ty vole, aha. Mhm. A vedr clear, už jsem ho tady používal. No, co, co, co tohle to bylo, no já jsem spál, asi v dešti můžete spát, hmm, zajímavý, ale myslím si, že to nebude ono, a ah, spát jsem někam do čudu, děkuji, ty vole, ty vole, ty jsem polož dva redstone do skánky pro ně na vlnu samozřejmě, to tam nepatří mimochodem, a díra, typu checkpoint. Jenom typuju, Neříkám, že bude. No, to, to, to. blbý žebřík. Mi to úplně zkazil a tak hezky jsem to měl rozbit, rozbitý. Ano, ano, já jsem to měl tak krásně rozbitý. Ne, tady. Dobrý. Musí tlačítka. Zmáčkně a skákej. Checkpoint. Uhuhu. Je dobrý, hele, redstone. Bonus. Tady je napsáno bonus. Tak asi bonus teda, ale budem prohrabávat ty čestky, protože moc dobře známe. Ho, počkat, nebylo tam něco? Počkat. Uh, nevím, jestli můžu na ní stát, když chci z ní něco vzít. Tak pro jistotu. Ach, jsem to zkusil. Ah, tohle je bonus. Aha, moment. Haha, ah, ah. že jo. A ti dám na mě si jen tak nepřijdeš. Tak teď tady máme nějaký další skoky, vypadá to celkem skočetelně, skočitelně. Tohle už teda moc ne, ale zvládli jsme to. Tak, co nás čeká tady nahoře? Eee... Tady půjdem dolů, tam se dá spát, tamhle je nějaký divno redstone jo, jo, jo ok. Tak, půjdeme tudy přes vodu a já, podařili se dveře, to je dobrý, proč ne, je to takový svým způsobem klíč, takže proč jako by ne, to je fakt úplně v pohodě. Tak, jdeme spát. Je to zatím docela dlouhý, jako docela fakt dost dlouhý, takže já jsem spokojen. A opět nejmůžu se podívat, fakt co tady. Počkat. Tohle je v pohodě, to umíme Na to, to jsme úplně jedno To, pfff, jsme chytrý, ne, ty vole Ne Že jsi to neudělal Naštěstí tady je jenom teda pět skoků Ale i tak Na poprví týpci Válili jsme to úplně dobře na poprvé, na poprvé, time set night, super, a budeme pokračovat. Tak, už jsme se vyspali, já doufám, že jdu dobře, no a tady je voda. Aha, oh, no tady tady vody víc. Survival, ne, dobře, tak ne. Už to tak vypadalo. Hmm. Tady Ale já nevím, proč já si myslím, že tady budeme skákat. Já si myslím, že tady budeme stoprocentně skákat. Protože za prvý železný dveře. Uh, čekám já přemýšlím, jestli ono tohle to se... Jako nedá. Jak jako o to. Nedá. Bohužel, bohužel, tohle to klidně zavřu. Ale my musíme skočit tam. Hmm, tak to bude ultra hnus. Hmm, to bude hnusný. A bude vošklivý, to se mně nelíbí tohle teda, ale vůbec. To jako říkám na ro... ty říkám na rovinu. To se mně vůbec nelíbí. A... Ne. Ua, ne. Dobře, tak taky ne. A ještě pár pokusů, ty vado. A já si pomáhám i vlastním tělem, ale bohužel to nefunguje. Bylo by super, kdyby to fungovalo, ale bohužel. Bohužel nefunguje. No tak, to, to Ale stoleček je pěkný, ale nevím, proč na stoleček nemůžu na vyskočit. To je divný, že vlastně tenhle stoleček tak je vyšší než ty normální. Huh. No tak. Hm. Bude mi začalo tady sežrat jednu tu knihu. No, bylo by to lepší, ale my se musíme dostat tamhle nahoru. Takže bychom museli sežrat tady nějaký blok prostě ze dřeva. To by bylo asi nejjednodušší, ale budeme mít asi dost smůlu. Takže. Ne, takhle ne, takhle taky ne. Já to Jde to skočit. No asi jako nepochybně jde, ne, ale já neumím tyhle ty pixelovky. Pixel perfect jumpy, fakt ne, jako. No tak, ale. No. Ona je to ještě díky tomu kratší, tak já fakt absolutně to nedávám. No ty vole, ale už. Mně se to nechce skákat. Mně se to nechce skákat. Tohle, to je strašně dementní. Protože já nevím jak jinak. Tady jinak jako nevím, co, kudy je nudy. Tohle je jediný, kam můžu skočit. Takže jako logický si myslím, že tohle to by mělo fungovat. Ale mně to prostě nejde. já tam prostě nevyskočím. Já tam prostě neskočím asi já tam nebudu skákat, já se na to asi vykváknu, já se tady zabydlím, baráček tady mám knížky, mám co číst. No, jestli to hezky kliká, no. je moc pěkný ovšem. Ačka, ne, to nedám takhle, bohužel. Nedám to tam takhle. Bylo by to zajímavý, ale bohužel. Hm. Počkám. To sakra, on to má i takhle ošetřený. To už bylo jediné, co mě navadlo, že bych to vzal vlastně přes, tu, přes dveře, ale bohužel ty neodevřu. Takže ty vole, ale nota. To je fakt hrozný, když někomu dáte úplně něco novýho. A toto mysli mačkám ještě předtím, než spadnu, ale prostě mě to nenechá běhat lenc to. Rychle potom. A to, tohle už jsem jako myslím, že byl dobrý skok. Možná teď jsem skočil vedle. A tak. To už je jedno, o to nejde. Jde o to, že Prostě mi to fakt nefunguje. Mně to prostě nejde. Vůbec mi to nejde. A já už nevím, co s tím mám sakra dělat. Tak zkusíme to ještě párkrát. Já se chci podívat na tu mapu celou, protože fakt nevím vůbec, jak to mám udělat. Jako já chápu, že tímhle způsobem, ale já nevím, jak to mám skočit. Já to prostě nevím. Nevím, technika na to nebude podle mě žádná. Bude na to maximálně jenom... Ale takhle to funguje. Takhle. Takhle bych to možná skočil. Já bych akorát nesměl udělat ten pohyb, který mě vlastně jako brzdí. Protože jinak bych to skočil. Možná, teda. Asi. Ale ta fence já nevím, já nevím, který skoky jdou, ale mně tohle prostě nejde. Takže OK, dáme si game mode, já si tam vyletím na ten stoleček. Sorry, nevím prostě, takže hop. Ty musíme skočit tamhle. Jo, to se mi taky nepovedlo, výborně. Takže tohle je v pohodě skok, budeme takhle, hop, lepší. Tak, Dal jsem si prostě game mode, já fakt nevím. nechtěl jsem mi to dělat. Tak tady nic není, takže tady můžeme spadnout dolů, nemůžeme. Aspoň že tak. Ale teď se nám tady otevřely dveře teda a můžeme jít dál, tohle to je divný. Voda. Já nevím, jestli mám jít dolů nebo nahoru právě. Asi dolů. Jo, vypadá to, že dolů. Ty varo tam je vody. Hm, díra, díra, díry, díry, kobl, díra, postel, super. Tak, time set night, spíme. Já fakt jsem nechtěl, jsem to skákal, fakt to bylo úplně divný. Tak, co my tu tady máme dál? Uh, budiště? Ne. Uh, máme tady nějaký nějaký vodní přeskakování zase, takže tohle je opravdu hodně, ty vole, nah. To je hodně parkourová mapa. To, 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 z toho teda radost nemám, ale zatím jako to furt jakž takž jde. Už ne, už to nejde, už je to na prd. Už... Věděli jste, co jsem udělal? Já jsem to neskočil. A, ah, on je tam totiž bordel. Aha, takže předtím to byla spíš jako, předtím to bylo spíš taková náhoda, že jsem to skočil. Tak to jo. To samý to, ty vole, okej. Okay. To jsem, dobrý. To jsem, pěkně. Tady nemůžeme skočit nikam odsud, ani odsud bych si typnul. Ne, mm -mm. Já tam musím skočit? Já se tam nepřilepím, jo. Aha. Tak musíme to udělat holt jinak no, tohle se mi nepovede teď, ty vole jsem nějaký fakulák. Extra dobrý ovšem, tyhle ty skoky mi totiž nikdy nešly. No, ne, ne, ne. já jsem si spletl trošku tlačit. Jsem si zasprintoval místo toho, abych skočil totiž jo, jenom abyste věděli, jaký jsem idiot. Ne, dobře, znova, ty vole. Největší problém mi dělá první skok. Což je dost smutný. Ale zas na druhou stranu nikdo se nemůže divit. Protože tady a tady to taky nedám zas. Ne ale zas, poprvé jsem to tam nedal. Jinak dobrý, ale teď jsem tam... No ale, vyskoč mi. Tak, proč, jsem... proč to nebudu, já to budu skákat takhle. Ono to třeba bude fungovat, třeba taky ne, to se uvidí. Tak, a co je, na co je tady ten ležebřík? Na co tu to Wow! Našli jsme nějaký způsob. Což... Pr... Našli jsme nějaký způsob, zkusíme ho zopakovat, protože to jsem, to byl, jsem nejdál díky tomu, takže proč to nezkusit, že Ho, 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 ho. Hm? Tak ok, Udělali jsme to zivně jinak než jsme měli ale to mě fakt nevadí Hm? Může mi někdo říct co se právě stalo? Uh. Já bojím, že jsem spadnul a je to úplně na nic ale mám tady nejspíš nějaký blok se odsunul. Oh, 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 oh. Odsunul. Zase, je, zase barák. Ty. Hmm, tak to je moc pěkný. Samý těžký skoky. Ani pořádně jednoduchý skok mi se nechce dát. Hajzlík jeden. Oh? Co to bylo? To nevím, jak jsem udělal. Ale bylo to dost dobrý. Děkuju. Vyhrál si tuhle mapu. Gratuluji. Tak, koukám, že tam je začátek. Uh, minecart nebo něco. Proč tam je ten minecart? Hm, jdeme se podívat na minecart. Prčic, blbej vedr. Proč je tady ten minecart, se půjdeme podívat rovnou, protože je to někam úplně do hajzlu pryč. Třeba tam bude nějaký jakoby další začátek nebo něco takového. já se tam půjdu podívat. Možná jeho spawn point. Zatím to tak vypadá, ale... Zatím to vypadá, že to byl jenom jeho spawn point. A nebo tady něco bylo. Tady je nasedně, ani tady jsou nuly. Jo, my jsme tam měli ještě jako dojet, jo. Aha, ok. Dobře, tak to já dělat nebudu teda. Ať se jede kam chce. Aha, blbec. A tohle bude asi pro dnešní díl všechno. Já vám moc krát děkuju za to, že jste ho zhlédli až do konce. Už jsme předtím. Ježiši, jeď. No tak to by mě štvalo. Jeď. Jak to nefunguje. Na sední a je ti sice moc pěkný, ale minecart nějak nejel. Každopádně, jak jsem říkal, moc krát vám děkuji, že jste zhlédli tuto epizodu, doufám, že se vám líbila, dole v popisku videa si můžete mapu stáhnout, máte tam samozřejmě jiný odkazy, třeba na moje trička, na Big Shock, na BenQ, takže určitě se na to podívejte, můžete se podívat úplně dolů do popisku videa, tam jsou odkazy na moje sociální sítě, byl bych rád, kdybyste se tam třeba napsali nebo dali like a takovýhle ty keci, prostě, no chápete. A ještě pokud mi chcete poslat mapu, tak určitě můžete, je to strašně jednoduchý, vysvětloval jsem to tolikrát, že už si mi to nechce vysvětlovat, ale stále mi chodí, jak ti mám poslat mapu a tak dále, takže to řeknu. Uložte vaši mapu na nějaký datový úložiště. Může to být cokoliv, je to úplně jedno. Je to fuk, nedávejte tam žádný hesla, nedávejte tam soukromý soubor, nic takového. Jenom to prostě tam dejte a pošlete mi ten odkaz. Jo. A ten mi pošlete na to, když kliknete na můj kanál, tak tam jsou informace a to mi odeslat soukromou zprávu, tak ten odkaz mi tam dejte a to je všechno. Jen, napište to jenom jednou. Teď jsem tam měl mapu, která tam byla čtyřikrát a mě to celkem vytočilo po asi dvou týdnech. Takže fakt to nedělejte, prosím. Doopravdy by byl hrozně rád, kdybyste to poslali jenom jednou a finální verzi a ne milion oprav. Takže to je asi tak nějak všechno k tomu mýmu konci. Jak jsem říkal, moc krát vám děkuju a to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Femlar a čau čau.